evidentně testování online strojů nebude ani jedna výjimka. Opět jste v paragrafu 9 v odstavci 1. Místo plnění se řídí sídlem odběratele. A teď já pro to zjednodušení. Co se týká toho uvedení do daňového přiznání, i služby mimo Českou republiku dáváte do českého daňového přiznání s tím, že předpokládám, že všichni příjemci jsou plátci daně v těch svých státech. To je ta povinnost je registrovat. Už jsme se o tom bavili, tuším, u toho bodu, abych teď nelhal, je 12, 11. Takže to, co bylo poskytnuto v Evropě, těch 25 000 euro, krát... Zde si dívám, proč já tam mám 900 000. Aha, protože jsem tam doplnil do závorky těch 25 000 euro, ani jsem se podíval, jak to mám nastaveno v přepočtu na českou korunu. Pro ty odběratele v Evropské unii beru, že jsou všichni plátci daně, proto je dávám ty služby na řádek 21, přepočítávám krát 25 korun, takže by tam měl být milion na řádku 21. Mimo jiné vyplňujete i souhrnné hlášení a zbytek, ten rozdíl těch 11 000 euro, dáváte na řádek 26, zase v přepočtu na českou korunu. Dámy a pánové, já vám samozřejmě to v rámci toho, tady těch chyb, které občas tady objevím, tak vám to opravím tak, abyste to měli přesně tak, jak to má být nastaveno. Abyste za 3 měsíce ještě budete číst, jestli to někdy budete číst, tak abyste nedávali na pan Tučka, on nám tady vykládal úplně smysly. Opravím. To jsou ty jedny oči a když to čtete po nějakém čase, tak zjistíte, že to, co vám připadlo naprosto jasné, můžete to třikrát zkontrolovat, tak po čtvrtý stejně zjistíte, že to máte něco blbě. Jinými slovy, tady pořád je to o těch službách, pořád se to motá dokola. A může, je úplně jedno, jestli je to online elektronická služba, online testování, jestli je to testování práce na věci movité a tak dále. Jednu poznámku zase dovolte mi to trošku zobecnit, já už jsem to tady zmiňoval, tak bych se u toho zastavil. Samozřejmě i nadále platí, pokud poskytujete službu osobě povinné k daní, tak existuje 5 výjimek z toho obecného principu. Takže z toho místa plnění určeného podle sídla odběratele existuje 5 výjimek. Tu 6. si necháme úplně na konec. První výjimka služby spojené s nemovitostí. Evropská směrnice říká, nebo respektive prováděcí nařízení 282 z roku 2011, říká, že to má být služba, kterou vyvolává ta nemovitost jako taková. To znamená, jsou to ty stavební úpravy, ubytování, služby architektů, které jsou vázány na konkrétní třeba pozemek, služby, nájem, užívání té nemovitosti, to jsou ty nájmy, podnájmy a tak dále a tak dále. To je to, co vyvolává ta nemovitost, ta existence. Typicky rozporným, nebo ne rozporným, ale odlišným stanoviskem se řídí logistické služby. A u těch logistických služeb ten Evropský soudní dvůr říká, ano, toto není služba spojená s nemovitostí, protože tu službu jako takovou nevyvolává ta nemovitost. Vy ty logistické služby můžete poskytovat klidně i na nádvoří. Nemusí to být jenom ve skladovacím prostoru. Takže když pronajmete jenom sklad, tak je to samozřejmě služba spojená s nemovitostí. Pokud ale tam děláte kompletní služby, včetně pojištění, staráte se o to zboží, vyskladňujete, naskladňujete a tak dále, tak to už jsou služby, kde ta nemovitost je tou součástí. Není tím hlavním hýbatelem. Proto se logistické služby zdaňují podle 9.1. Nebo určuje se místo plnění. Z těch výjimek nemovitostí nejčastěji. Stravovací služby platí zásada, kde se najíte, tam zaplatíte daň. Vtipné je to potom v těch letadlech a vlacích, že tam je řečeno, že ten vlak, když jede, já nevím, Polsko, Česko, Rakousko, tak těžko, i když ty snahy jsou mimo jiné v Evropském parlamentu, těžko budete zkoumat, kde jste si objednali kafe, jestli v Česku a donesli vám v Rakousku, nebo jestli se všechno odehrálo na území jednoho státu, takže tam platí zásada, že místo plnění je tam, kde
odkud ten vlak vyjíždí. Takže když pojedete Polsko, Česko, Rakousko, platíte polskou daň v jídelním voze. Pokud pojedete Rakousko, Česko, platíte rakouskou daň. To tak je nastaveno. Samozřejmě ty státy Evropské unie, některé, že hrají, že přichází o daň, která se stravování, které se odehrají na jejich území. Protože třeba ten vlak jede 20 km po rakouském území a pak jede 400 km po českém území. Ale to je, tak, je to tak nastaveno. Tak to zatím berme. To je druhá výjimka. Třetí výjimka jsou ty služby kulturní, umělecké, vzdělávací a podobně. Tam platí, že tam, kde jsou uskutečněny ty služby, tak tam se platí daň, tam je místo plnění. Zase mi dovolte, když už se o tom takto bavíme obecně, tak jenom se zastavit u vzdělávacích služeb. Protože tam to dlouhá léta bylo diskutabilní, já si myslím, že do dneška je, ale zhodlo se to nějakým způsobem. Je k tomu koordinační výbor a ten koordinační výbor, vycházející zase z nějakých rozsudků a nějaké praxe mezinárodní, říká, že pokud, a teď dovolte, postavím to do pozice třeba tady účetního portálu, pokud bude účetní portál dělat specializované školení pro jednu společnost, třeba pro BDO, pro nás, tak místem plnění je to místo, kde my máme sídlo. Takže ne, kde to proběhne, ale kde máme sídlo, protože je to ta obecná služba. Pokud by ale dělala službu seminář tak, jak máme dneska, to znamená, je tady, nebo může tady být asi 40 posluchačů, nebo kolik jich je, promiňte mi ten výraz, každý pes jiná ves, tak v ten okamžik nelze určit místo plnění podle toho odběratele, ale určuje se podle toho, kde byla ta služba provedena. A teď, když jenom takhle vyjedeme na Slovensko, tak když na Slovensko vyjedeme účetní portál a my, tak budeme mít místo plnění pořád v Česku podle sídla, podle naší firmy. Pokud tam vyjedeme my všichni takhle na Slovensko, tam se sejdeme, uděláme tam seminář, místo plnění Slovensko, účetní portál se zaregistruje na Slovensku, bude platit slovenskou daň. Prosím, takhle je to zhodnuté stanovisko. Jestli dobře nebo špatně, nechci hodnotit, je to alespoň je to po mnoha letech sjednoceno nebo řečeno, budeme to dělat takto. Sám za sebe to úplně z toho nejsem nadšen, ale znovu opakuji, je to většinový názor.